Jsme se ztratili. Sakra. Kde jsme? Prdeli. Dar. Tak jo. Prdel, to nejde. Jo, ahoj. Helena, tohle. Dar. Tak jo. No. Balakor in real life. Jo, jo, tak si pak nějak zavoláme, jo? Jo. Tak jo, tak jo, čau. Čau. No, to byla cesta. No, spališ. Jsi ještě spáno, já vím, no, že kdo by taky chtěl stávat, tak bylo zvíjí. Ale to na televizi, jo. Uf. Ten větrák. Já ten pes. Dar. Pozor, nebo přijde. Fajn. Takže tady budeme hrát. Tady jo, čumíš na fety, jo? No. Jsem připravený. Ty vole. Chci hodně profi pokoj. Malej. To na streamu vypadal větší teda. Oh, ježiš. Vole, zapnu obrázko. Jsem moc velký špek, ona se ta židla snížila, když jsem na ní sedl. Ale, nechci mi. Kam to zapnout zatím? As.
asi to zapni, ty vole. Si se zde profi natočím, to jsou vzpomínky jak prase. Dojíte jí? Zatím si můžeš pohladit větra. A dojíte tu kozu? Asi jo, já nevím. Neví, s těho máte mlíko. To, já si beru kupování. Aha, no taky bych si vzal, no. Tyhle. Králíci. Co tady má běhá? Tak, jdem tam. Ty vole sláma. Tady je tohle trošku. A jo? On se mě bojí. Tady nejsou kozy. Nejsou? Ne. A jsou tady? Jsou slepice. Slepice. Wow, co se bíhají. No jo, to je dobrý. Pes tady? On je pořád zavřený tady. On by asi svěřil toho králíka, ne? Tak jo. Ten tam běhal. Nebo tu kočku. Králíka mám. Kozy. Jo. Ale, kozy. Fak kozy. Bože, hej. To všechno. To už to více není. Tak jsme ještě koně, ale... Kolik jich je? 3, 4? A včely tady jsou, ale... Včely? No, tam má včely. Tady... Pěstujete včely? Pěstujete, ne. Máme jenom dva... Tenhle rok máme dvoje jenom. Tamhle jsou. Tam lítají nějaký. Tam lítají? Jo. Počkej. Já mám, nechci se podívat na kozy. Můžem, no. Jsou tam králíci, slepice, moje kozy. Hele, ale tebe ten králík tady bude hodný. To je macan. Ježiši, to je macan. A morče, viď tady, morče. Morče. No, morče. Morče, tam, tadyhle. Morče. Ta pěší zóna dálka, široká. Tak jo, ahoj. Díky, že jsi mě přijal. Jo. Čau. Čau.